Jani, prosím tě, co mě a věc už ty zátočiny, jo? Kurně, jsem na ničem šlápu. Jasně, jasně, odři to o nás. Stáhni si otvínko. Jak je to možný, že to auto nastartovalo? Nevím, zavři pořád. Jdeme. Jde víc plynu. Ježíš Maria, vole, to blato lítá až na hřbito. Přezeď. Nejezdí do těch sraček, nebo neví jeden ty. All the pain of yesterday, I know my kids.